Minulý videí jsem se už koukal na naprostý legendy typu Call of Duty 4, Call of Duty World at War, Black Ops 1 a tak dále a tak dále. No a dneska je na čase k těm legendám přidat jednu další. A to nejvíc legendární bullshit Call of Duty Infinite Warfare. A u Call of Duty Infinite Warfare vlastně platí to samé jako u všech nových dílů Call of Duty. Žádná ikonická hudba v menu, podstatně nic takového se tady neděje. Jediný, co by se dalo říct, že u této hry ikonický, tak je robot. Počkej, dáme robota, tady, jo. Který vám mohl prodávat rare supply dropy a podobné kraviny. Schválně, já mám 30 klíčů, schválně, jestli mi padne něco dobrýho. Otevřeme si jeden supply drop. Za klíče 100% nebudu utrácet svoje codpointy za to a nepadne mi naprosto vůbec nic. Velice nečekaně. A měl by to najít hru, protože vím, že to ještě nikdo hraje, protože zase týden zpátky jsem to hrál. A nebojte, já bych tohleto si nechal na úplně poslední hru Call of Duty, protože vím, jak moc dobrá ta hra je. Ale já chtěl původně dneska natáčet Call of Duty Modern Warfare 2, ty originální, původní. Jenže je tam takový menší problém, a to ten, že já když jsem chtěl vyhledat Team Deathmatch, tak mi to našlo jenom nějaký modovací lobiny Search and Destroy, takže jsem si nezahrál normálně prostě Team Deathmatch, nemohl jsem najít hru, takže jsem se přesunul na druhou legendární hru a to je Infinite Warfare. Tak, Infinite Warfare vlastně poprvé, když ta hra vyšla, tak jako první Call of Duty v historii přinesl laserový zbraně, který se ale automaticky dobíjejí. Takže já mám tady 28 nábojů, když tady zabiju týpka, bude mi 17 a po čase se mi ty náboje dobíjejí. Což zní to super, ale když potřebujete rychle přebít, tak ztratíte vlastně veškerý zásobník. No a zároveň vlastně Infinite Warfare tak taky opět vrátilo zpátky Valorany a jetpacky z Black Ops 3. Vlastně Infinite Warfare byla taková horší Black Ops 3. Taková víc futurističtější a taková celkově prostě horší jako Black Ops 3. Kdyby rok zpátky Black Ops 3 nevyšla, vyšlo by místo toho tady Infinite Warfare, tak by to bylo fajn. Jenže v podstatě my jsme hráli jako dva roky v podstatě tu samou hru a jasně Call of Duty je každý rok vlastně stejný a pořád to samý a blablabla a tak dále. A jako z části určitě, ale no a když máte kotko, který vlastně se hraje jinak, ale zároveň furt stejně, ale ještě hůř, tak to prostě není jako úplně ideální. No a stejně jak v Advanced Warfare, tak i tady jste si mohli upravovat svoje scorestreaky, protože tady ještě díky bohu byly scorestreaky. No když moje Advanced VVčko, no tak výborně, tak to vůbec nemáme šanci. Nevadí. Každopádně stejně jako v Call of Duty Advanced Warfare, tak jste tady mohli upravovat svoje scorestreaky, nebo ne, tak teda úplně. Mohli jste mít z supply dropů z beden, jste mohli mít varianty vašich scorestreaků a tím pádem jste mohli mít trošku lepší než základní verze. No a jak můžete vidět, tak se vrátili vlastně specialisti, no. Akorát zase prostě v horším provedení. Infinite Warfare vlastně všechno, co dělalo Black Ops 3, tak dělá taky, akorát prostě hůř. Ať už je to movement, ať to jsou specialisti, všechno je vlastně jako dvakrát tak horší. Trailer na tohle Call of Duty je dodneška nejdislajkovanější video na YouTube. To si nedělám srandu. Opravdu, když vyšel trailer na Infinite Warfare, tak to byl ten nejdislajkovanější trailer vlastně na všechny Call of Duty a pak se to stalo nejdislajkovanějším videem na YouTube. Jako, to vám docela jako napoví, že ta hra asi nebude úplně perfektní. A jo, tady má care package, nice. Já bych byl docela rád, abych se dal aspoň to UAVčko. Apex, akýmbo brokovnicama, to mi dej. Tady nelež na zemi, díkes. A už mám UAVčko, úspěch. Jak říkám, stačilo kempit a UAVčko je na stole. Tak to zkusím pustit, schválně, jestli mi dá nějaký killy. A vypadá to, že jo, triple kill, nice. Za chvilku Warden. Ale to už skončí stejně hra, takže by mi to trošku k ničemu. Taky umři víc. Vy vzadu taky. Ty jsi playa, díky. OK, prohráli jsme, ale na konci už jsem měl poměrně docela dobrý streak, trošku se jako rozehrál, měl jsem i Warden a plus nějaký další killy a jsem v final kill camu. Nice.
Jako musím třeba uznat, že oproti Call of Duty Ghost, Call of Duty Advanced Warfare, tak tady ty killstreaky aspoň něco dělaly. Tady ty killstreaky jako byly fajn a byly celkem jako super. I ty zbraně tady byly dobrý, jako celkově. Ona Infinite Warfare není vůbec špatná hra. Za mě třeba osobně má strašně super single player, ale fakt je jako boží. Že máte vlastně vedlejší úkoly, můžete si vybrat vlastně, na kterou misi půjdete. A ty vedlejší mise jsou fakt jako skvělý. Fakt jako suprový. Infinite Warfare má jeden z nejlepších single playerů v historii Call of Duty. Až moc jako futuristický. To je asi jako ten největší problém, co s tím lidi měli. Že to je až moc futuristický. Že už tady hrajete v podstatě za roboty, což to je vlastně Black Ops 3, když si dali jednoho specialistu, mohli hrát taky, ale tady v podstatě každý druhý je robot. Zlobot. No, je asi. Nadar. Půjdu mi dozad, typuju. Ne, půjdu sem. Já doufal jsem, že ho zabiju odrazíma nábojima. Shit, on po mně půjde, já vím, že po mně půjde. Já si nechci nabíjet, abych nestratil zásobník. Já jsem věděl, že po mně půjde. Já jsem to tak strašně věděl. V Infinite Warfare jste měli vlastně varianty zbraní, stejně jako v Call of Duty Advanced Warfare, což je vlastně něco, co jsem úplně zapomněl v tom videu zmínit, že jste vlastně ze supply dropů, nebo z lootboxů, z beden, dostávali varianty zbraní. A každá ta varianta dělala trošku něco jiného. Některé varianty vám třeba snižovaly recoil, některé vám přidávaly damage a tak podobně. Některé teda jako snižovaly třeba fire rate a tak dále a tak dále. A pochopitelně ty legendary, ty nejvíc vzácný, dělali toho nejvíc, že jo? Takže vám prostě ze zbraně udělali zbraň, která vůbec nekopala, neměla naprosto vůbec žádný recoil a tak podobně. Wow, tak toho jsem si vůbec nevšiml. A oni taky kempí jak bastardi, oni vůbec neběhají. Nebo nelítají, whatever. Protože se skoro vůbec nehybou. No, a furt jenom spamujou UAVčko, counter UAVčko a tak podobně. Kvůli tu kravinu s těma emotama, tak by bylo fajn, aby se vrátilo do Black Ops 6. Ono teda takhle, co já vím, tak by se to vrátit mělo. Nebo někde jsem to zaslech viděl, slyšel, že by se to vrátit mělo. Otázka, jestli to tak opravdu bude nebo ne, ale vrátit by se to mělo. Dáme se double XPčka, let's go, protože jo, aha. Tak nic, protože tady se dobyly XPčka, dávají až po tom, co odehrajete hru. Což je na jednu stranu ale chytrý, že vlastně podle toho, co kolik dostanete XPček, asi můžete vybrat, jestli to zdabulujete nebo ne. To je dobrý. To by asi nebylo špatné, kdyby se vrátilo. To bych celkem i uvítal. Co se týče map, tak tady ty mapy jako nejsou vyloženě špatný, ale fakt jako dobrých map, tu jsou tak dvě, maximálně tři, když počítám terminál. Bez terminálu dvě mapy. A to ten terminál je takový hodně okleštěný, takový zmenšený, jak jste mohli vidět na začátku, že to není jako úplně ono, že i na to, že tam furt lítáte, běháte po zdech a tak, taky ten terminál mi přijde jako o dost menší než klasický terminál z MV2 nebo z MV3 nebo z těch novějších MV2 a 3. Tak, a dáme si, já nevím, co si mám dát upřímně. Dáme si Type 2, což je další energetická zbraň, za mě jako taky super, a vy si ji vlastně můžete i přepnout a místo Akimba. Takovýhle, což jako je zajímavý, takhle bych to asi řekl. Prostě klasický jako M-kový asaltky, jo, nebo ACR-ko a tak podobně, a AK-čkový, jak asi můžete z názvu, a může dojít, tak používáš jedný AK-čka. A v podstatě v každém díle Call of Duty, úplně v každém, tak je nějaká M-ková asaltka a nějaká AK-čková. Super. Tak už neležíš. A zase týpek tady kempí. Paradoxně, na to, že tady běháte po zdech, lítáte všude možně, tak i přesto tady prostě budou lidi kempit. To je úplně crazy. Vlastně jako nemáte šanci udělat Call of Duty tak, aby lidi tam nekempili. To je v podstatě nemožný. Dozad, týpek? Zabili jste ho, šikulové.
Vůbec nevím, kde ty spawny. Taky máte tady. Wow. Nazdar. Dobrý. Tak tam kempěte ve dvou. Však v pohodě. Pojď sem. Já vím, že tam seš. Nazdar. Jo, tak oni už ani nebudou kempit tady. A ani tady. Hej, tak já... A kempí tamhle. A já vůbec nevím, jako kde jsou teda. Pokud běhají, tak činí teda běhají touhle stranou mapy. Očividně jo, protože... Proti kolika hrajem? Proti čtyrem. No dobře, tak to není úplně ideální. Ale furt bychom jako měli je potkávat nějakým způsobem. Měl být. Jo, nazdar. UAV ready, let's go. Tak, díky. Že tady skákat jak chceš, stejně ti to nepomůže. Tak. Nelítej tady. Nebo, víte co, radši lítej. Radši si lítejte, protože lepší, než abyste leželi na zemi. Tak, UAVčko. To má kulomet, to nemám šanci na takovou vzdálenost, takže si ho radši obletím doslova. Tak. Tak, Trinity Rocket, let's go, nekempi. Nevím, co ty tam děláš. Nevím, jestli tebe s tím zabiju, asi ne. Zabiju, dobrý. Ne, zničil jsem mu akorát equipment. Tak to nic. Tak, nikam tady nebudeš lítat. Ty tady nekempi. Ty umři. Co mám vylepil z mapy, bomba, nejasný, nazdar. Vývíčko, obrácení spawny, půjdu mi zazad, nepůjdou, dobře. Nazdar. Ležák. Mrtvej. Dozad, mrtvej. Trinity Rocket, rychle to tam naházím. Bum, bum. A bum. Tak, aspoň dva killy. Tak, pojďte tudy, chlapci, je mi to úplně jasný. Nazdar. Zase obrácení spawny, nevadí. Živějíčko. A vyhráli jsme. Easy peasy. Jako teď na konci? Teď se mi dařilo jako pěkně. 32 na 11, 2,9 KD, jako hej. Pár smrtí tam bylo úplně zbytečných. To jako, mám řeknu úplně na rovinu, ale jako dobrý. Furt jako v pohodě. Jsem první, dám si emote baller. Let's go, easy, a nebo si dám, jo, jasně, no prostě emoty. Mám termál optiku na AKčko, výborně, asi nechci, díky. A dal bych si mapu asi, dáme schválně random. A je Mayday. Jako není úplně ideální mapka, jakože fakt ne, jakože opravdu ne. Případně mě trošku jako překvapuje, že Call of Duty Infinite Warfare furt lidi hrajou a poměrně jako dost. I když to je horší díl než Call of Duty Black Ops 3, ale zase Call of Duty Black Ops 3 se na Xboxu v podstatě nedá hrát, tam matchmaking nefunguje, naprosto vůbec. A to říkám vůbec, tak prostě vůbec, jak jste mohli vidět z videa z Black Ops 3. Každopádně, pokud se vám tyhle ty videa líbí, jakože věřím, že jo, zvlášť to, jak jsem minulou hru všechny na konci rozsekal, tak můžete dát like a odběr, abyste o další takovýhle videa krásně nepřišli. A pokud dáte, nevím kolik, hodně odběrů a lajků, tak si dám teda i nuke klidně. Určitě to tak dopadne. Když to řeknu, tak to tak bude. Tady nikdo, oni budou tady na tom prostředku. Ne asi, jsem si blbě naskočil. Prostě vůbec nic. Víš co? Já si tě takhle oběhnu, protože vím kudy. Nazdar. Pokročili movement, bitch. Tak. Ne, umři. Děkuju. Tak, ty taky. Oh shit, zase brokovnicár. Ale máme zase Trinity Rocket, takže aspoň něco. Bum, bum. Nikoho, dobře, tak aspoň tebe, když už nic. My vlastně jako můžou ze všech stran na mě doběhnout. A já jako nemám moc šanci, jak se bránit. Jedině můžu tady na té straně mapy běhat. Mám v týmu týpka, co má třetí level, jako co ten tady chce dělat. Nebo on by teoreticky mohl, že jo, něco dělat, ale pochybuji, že se tak stane.
Já nemám vůbec problém s tím zabít někoho 1v1 nebo i 2v1 ve finále jako vůbec. Ale jde o to, že mi vždycky někdo běhne dozad nebo někdo někde kempí nebo tam hodí gravitační minu nebo prostě nějaký takovýhle bullshit a já pak jako nemám šanci. Vážně? Vážně? Tak jo, no. Nevadí. A já teď všechny rozsekám, protože jsem se zapnul kolo, neboli specialistů. Bum. Jeden. Druhý, třetí. Umřete všichni. Nechci do gravitační miny. Ok, on mi dá facku prostě. Pohoda. Mohl bych si nastavit vlastně trošku větší senzitivitu, i když ono jako u těch starších dílů kolo, kde tyhle jsou jetpacky, tak ta vyšší senzitivita úplně nedává. Jsme se dřepaklám to lítá všude možně. Ok. Prohráli jsme, to bylo tak nějak jako očekávaný. Dobře, to by se dělali Call of Duty Infinite Warfare jako takhle. Je to furt zábavný Call of Duty, to neříkám, že ne, je to furt jako zábava to hrát, to stoprocentně. Ale oproti starším dílům Call of Duty nebo některým jiným dílům Call of Duty to prostě není úplně jako nejlepší díl. Je tam spoustu jako blbostí, spoustu kravin, které by tam vůbec být nemuseli a ta hra by byla jako super. I s těma jetpackama, klidně tam jsou jetpacky, ale některé prostě věci by fakt jako dávat do té hry nemuseli. Ty scorestreaky vlastně, jak tady fungujou, že se vlastně můžete upravit, tak nebo vlastně vylepšovat, tak jako taky je to jako zajímavý, ale z nějakého důvodu už to asi v starších dílech nebo v novějších potom dílech Call of Duty nebylo, takže asi tak nějak. To by bylo tak nějak všechno pro Call of Duty Infinite Warfare. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo, pokud jo, tak nezapomeňte dát like, odběr, ať můžete sledovat další zpátky do minulosti, třeba i na Battlefield se taky někdy podíváme, to by taky vůbec špatný nebylo, je to každopádně v plánu. Za chvilku už nám vychází beta Black Ops 6, na kterou se 100% budu dopodrobna dívat, udělám o tom několik videí, budu to i live streamovat, takže všechny důležité věci budete mít v popisku videa a budete mít tam odkazy i na starší videa, kde jsem se koukal na právě starší díly Call of Duty, jako je třeba Kočtyrka, Black Ops 1 a tak podobně. Tak jo, děkuju moc za sledování, jste naprosto boží, mějte se krásně a zatím čus.